Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Milí lvi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady domíchám karty a mrknu se na to, co pro vás osud připravil. Zvažoval jsem, jestli mám říct karty nebo osud, ale vám je to asi úplně jedno. Jo. Tak, lvi. Tak co, už, ještě chvíli míchat. Ne, ještě prostě míchat.
To už jsem míchal předtím, než jsem spustil kameru. A už, dobrý. No, tak někdy to tak je. Je tady ukradená samota. Samota, kterou vám krade nějaký mladý tvor. A říkám tvor, protože to může být i dokonce pes, kočka. Může to být ukradnutá samota v podobě dítěte svěřenýho. Ale také ukradnutá samota v podobě zamilování, které není jako oboustranné a pouze jednostranné. Je tady pocit, jestli já nemám něco ukrást. A teď mě tady vlastně tahá pozorností ta porada a ta závojnatka v krevním řečišti. Jestli já nemám něco ukrást. No, víte co? Mně chodí, že takovýhle druh myšlenek může být spojený s něčím jako s ovlivněnou psychikou a skrz nějaký parazity. Nevím, s jakými. Možná s toxoplasmózou. Já nevím, jak to tam přesně u té toxoplasmózy je. Takže možná, pokud by někdo měl takový myšlenky, tak možná by to mohlo být s tím spojené. Já nejsem žádný odborník, jenom vám říkám, co mi chodí. Možná, že někdo nad tím uvažoval, tak to je informace pro něj. Jsou tady dvě ženy, jedna mladší, jedna starší, může to být matka a vaše partnerka. Zajímavý. Musím říct, Lvi, já se tady teď pozastavu nad jedním, jako jedním faktorem. Já jsem už u raků to zmiňoval, že mi nechodí informace. Oni mi chodí jako pro různý znamení, jo? Ale u raka se to zastavilo a u vás to tak trošku jako pokračuje a já to jenom sleduju. Něco ve smyslu, že informací už máte i tak dost, jo? Že tady vlastně mi nechodí ty věci, protože všechny důležité informace k tomu listopadu už máte. Jo? Že jako co ode mě tady můžete chtít získat jako za informaci. Možná jste na něco čekali, ale vlastně možná zbytečně. Jo? Možná, že před koncem roku jste rádi, že jste rádi. A rádi byste byli sami, no, kdyby vás tady někdo neokrádal jako o ty výluční chvilky. Navíc tady je něco tíživého, kvůli čemu konáte cestu. Cestu, na kterou vás vysílá tak trošku jako vaše intuice. Jeď, podívej se tam. Něco se tam děje, něco není úplně jako v pořádku. A pocit, že mě někdo okrádá, a nemá někdo prsty v mých penězích někde, nebo krádá mě někdo na obchodě, nevybírají mi kasu, nelaborou tam s účtenkama, mám jít domů, protože můj vnuk mi teď právě vybírá peněženku, otazník.
Jo, úplně takový otázky mi tady chodí, ale zároveň říkám, ještě tam cítím s tou závojnatkou tu toxoplasmózu, takže z části to může být podezření, ale tadyhle máme tu intuici, která vás přece jenom může k něčemu jako navádět. Pocit, že stárnu rychleji, než mám. Pocit, že dobrodružství mi uteklo mezi prsty a už není ani možný, abych dobrodružství prožil. Tadyhle ta karta mi teď asociuje pobyt v sanatoriu. No tak už jako dožiju tak, jako že budu zabalený na nějakým masážním lehátku a budu koukat do stropu, nebo se vydám ještě na nějakou cestu. Budu mít dost peněz na to, abych tu cestu udělal. Nemusím jít někam do ciziny, teď můžu někam pro Boha aspoň vyjet. Jsou tady takové jako myšlenky, přitom všechno se to odehrává jako uvnitř vás, máte tady toho poustevníka, jo? Jsou to i vnitřní cesty. Je tu touha jako se osvobodit od něčeho, ale zároveň něco drží zpátky. Může to být karma, může to být nějaká povinnost, může to být jako i fascinace, jakože okolí je fascinováno mou přítomností, jo, a beze mě to nejde. A já už bych tak chtěl být sám. Teď, když jako vám tohle to vyprávím, tak mám pocit, že se to trošku jako uvolnilo, trošku se to jako rozvolnilo. A přesto tadyhle je ještě informace, pozor na útlak, jako pozor, nikoho neutlačujte. Dobře, vytáhnu zlatý kartopád. Je to nějaký těžký, jako a zašmodrchaný. Nevím, čím to je. Byl jednou jeden muž, vydal se cestou, nedosáhl však nikdy cíle. Aha. Kdyby šel pomaleji, všiml si svého růstu a skvělých možností a nabídek přátelství. Běhal životem tak rychle, že míjel lidi na chodníku, na rohu, v tramvaji a nikdy si toho nevšiml. Lidé si mysleli, že je slepý. Ale já vám něco povím. Jo. Já tadyhle jsem koukal na tu kartu, tak jsem říkal, to už je radější, ale divný, jo, že ve všem vidíš Kolju. Já jsem teď po dlouhý době viděl Kolju, jo, film. Vlastně po 20 letech. A vlastně jsem tady v té kartě teď pořád viděl toho Louku, který běhá z pohřbu na pohřeb, nestíhá koncert, nebo koncert, nestíhá hrát na to svoje čelo, nebo na co to hraje. Do toho se kouká z auta po holkách, ale vlastně je to, jak to se píše, běhal životem tak rychle, že míjel lidi na chodníku na rohu v tramvaji. Jo? A je tam i ta scéna, jak ho vytlačují z té tramvaje a zase jde do té tramvaje zpátky. A pak ho zastavil vlastně až ten Kolja, což mi vlastně připomnělo tady ten to páže kalichu, jo? Že vlastně to mě okrádá o samotu, stejně jako Louku okrádalo o samotu to dítě, jo? Ten Kolja, že najednou měl pořád vedle sebe někoho. No tak vidíte, tak nakonec stejně to ta karta jakoby vytáhla ven, co jsem chtěl říct, ale vlastně jsem se tady držel zpátky. No, je to takové zajímavé poselství. Možná byste mi mohli napsat do komentáře, co k tomu vám chodí. Jo, třeba vám k tomu něco chodilo, co já vůbec nevím. My se uvidíme v dalších pořadech, bude jich do Vánoc ještě přehršel, takže se nebojte, o žádnou informaci nepřijdete. A já se budu těšit příště. Pa, pa.